Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska jdeme dělat reakce na Fizzy. Takže jdem na to. Vidíte to? To je celé fake. Nebože, kdo si myslí, že Fizzy kopíruje a všechno je fake, hlavně lovci klaunů, tak mi prosím tě napište do komentářů. Konečně zastavit. Tak jo, jdeme na to. To zase bude krávina. Fizzy největší copyright světa. Lovci klaunů. Tak jo, poslední 2 roky pracujeme na rozkrytí celé téhle záhady. Kdo jsou klauni a odkud pocházejí? Zjistili jsme, že každý klaun vypije denní dávku klaunia, což je nápoj, který proměňuje lidi v šílence. A jak jste mohli vidět v minulosti... No já vím, kdo je šílen. Z Fizzy. Určitě se napil toho Klaudia. No co to je za blbost? To bylo poznat i na Víťovi, kterýho klauni nejspíš donutili vypít celý nápoj klaunium. A proto byl tak zvláštní. Od kdy je vůbec Víťa zvláštní a šílenec? Každopádně tentokrát se vydáme do děsivé opuštěné továrny, odkud klaunium vyváží do celé České republiky. Počkejte, co to... pak budeme dělat další reakce. Já jenom to tady stopnu. Čau. A myslím si, že to bude fakt děsivý. Tak já jsem si sledujte, my jdeme do auta a vyrážíme. Tak jo, kluci, zbýváme poslední zatáčka a budeme na místě. Výborně, tak co jste připraveni? Jo, jsme připraveni. Snad jsme vzali úplně všechno, aby jsme byli dostatečně připraveni. Jo, dokonce jsme sebou vzali i tohleto balení fizzy drinku, ale to radši necháme v autě, protože... Fizzy drinky jsou úplně přeslazený. Fuj. Starý zase rukama by se nám blbě lovil. Jo, tak jdeme. Pokud na tady tom videu bude 25 lajků, tak natočím reakce na Taryho. Jo? Tak jo lidi, tentokrát jsme zastavili auto 200 metrů od místa, protože minule, když jsme zastavili přímo na tom místě, kde jsou klauni, tak nám ho celý zničili, takže doufám, že tentokrát si našeho auta vůbec nevšimnou a my vycházíme. Kluci, dávejte pozor, tahle cesta je fakt nebezpečná, hlavně aby jsme někde nezakopli. Jo, souhlasím, ale vypadá to, že už jsme blízko budovy. Jo. Kluci, tamhle světlo. Co? To vypadá na nějakou klauní sešlost. Cože? Oni tam tančí, to je spíš nějaká party. Nenechte se zaskočit letními vedry. Na žaluzie.web.cz najdete síť proti hmyzu, rolety, žaluzie a mnoho dalších. Reklama na Stars. Nebo něco. Jo, vypadá to tak, co? Fakt divný, ale měli bychom jít dál, aby jsme našli nejbližší vchod. Podívej, Jo. Kluci, vidíte to? Tamhle svítí světlo vzadu. Jo, to bude asi nejspíš nějaký hlavní vchod. Měli bychom se tam vydat, ale musíme dávat pozor, ať si nás nevšimnou nějaký klauni, aby jsme když tak zezadu mohli opatrně chytit. Jo, je to tak. Jo, tak pojďme se tam podívat. Tohle je fakt hnus, vidíte, jak to svítí tady ten ale koukej, šipka. Jo, tak to znamená, že tohle by mohla být cesta. Jo, dobře, kluci, nikdo tam není, tak jdeme. Jo, dobře, stejně půjdeme opatrně, tak. Dobrý, fakt tu nikdo není, pojďte. Co, tady je to obrovský. Je to tu pavučinu a všude popcorn. Jo, ty lístky. Co? To jsou nějaký tikety do cirkusu asi. Cože? Asi. Slyšeli jste to? Nějaký klaunský smích. Ale nesmíme... Ten klaunský smích mi připadal jako od té Fizzyho hry. Že by to zase skopírovalo. Vzdávat, hlavní mise je dneska najít klaunium, takže jdeme dál. Lidi, momentálně tady chodíme už 10 minut a upřímně je to fakt obrovský labirint. Vůbec nevíme, kudy kam máme jít. Ale napadlo nás jít za tím smíchem těch klaunů, protože si myslíme, že v té místnosti, ve které tančili, by mohlo být aspoň jedno klaunium. No, uvidíme, tak jo, jdeme, snad něco najdeme. Kluci, vypadá to, že tady odsud ten smích jde fakt nejvíc. Už je fakt hlasitý. Myslím si, že se skoro blížíme. No, vypadá to tak. Tohle vypadá jako zvláštní chodba. Jo, je to tady totálně divný a všude to je úplně jiný. Viděli jste to? Tamhle ta místnost blikala. Jo, víc. Jo. O,
lekl jsem se. Pane bože, jsem se z toho aj počural. Pane bože. To je klaun. Jdeme. Pozor, hlavně kluci, tak. Co, kde je? Asi je někde za rohem. Tak. Co? Počkat, tady ta místnost nepokračuje, tady to je slepý. Jo, tak jdeme do té místnosti, odkud vyšel, pojďme. To je opravdu zvláštní. Největší blbost roku. Tady to je fakt divný. Co je to za zlatou místnost? To vypadá fakt divně. Jo. Kluci, to vypadá na tu místnost, kterou jsme viděli zvenka, ale kde jsou ty klauni? A jo, to je ona, tady. Pokud si myslíte, že najdou tady klaunium, tak dejte like, a pokud si nemyslíte, tak dejte odběr. Tančili, ale všichni zmizeli. To asi jo, ale mohli bychom se jít podívat na ty stoly, jestli se tam nenachází nějaká lahvička klauny, a to je to nejdůležitější. Jo, super nápad, jdeme to, jdeme. Kluci tady. What the f... Od kdy mají klauni rádi popcorny? Není nic jiného než hromada prázdného popcornu a našel jsem ten tiket, na kterým je nějaký číslo. Nevím, jestli se nám to bude hodit. Co, to si myslím, že nic neznamená. Ale víš, našel jsi tam ty něco? No, v téhletý polici se nachází jenom zase popcorn a samý odpadky, žádný klaunium tu bohužel není. Kluci, podívejte se na stínkách. Co tam je napsáno? Fyzikru plán proměny, Víťa, že už byl chycen a klaunium. A další na řadě asi humy. Takže lidi, jsem zpátky. Co jde? Tak to je nechutný. Co dělá? Co to dělá? Proč mává? On tam zalezl. Tak to fakt nevím, tohle je fakt děsivý. Pojďme se tam podívat. Co? Zmizela jsou tam jenom balonky. Kluci, já si myslím, že tohle je jenom past, aby nás odlákali od klauny a tam bychom rozhodně chodit neměli. No to je pravda, ale kam teď? No, tady je ještě jedna místnost, tak se pojďme podívat tam. Co, kluci? Vidíte to? Co? Tam je žebřík dolů. Jo, to vypadá jako nějaká studna uprostřed místnosti. Jo. Už je opravdu divný. Tak to se fakt bojím. No, myslíte, že bychom se měli vydat dolů? Asi jo, Víťo, zkus tam vlézt. Tak jo, já tam jdu, hlavně opatrně, když tak vám řeknu. Tak. Vložit vlastní kapitála Davidčekovi, tvůrci dokonalého. Dobrý, kluci, jdeme za ním. Jo, asi jo, pojďme tam. Lidi, kluci, mě vůbec nechápu, kam jsme se to momentálně dostali, ale jak tak koukám, tak jsme v nějakém sklepě. No, že tady bude klaunium, že všechny šipky vedly sem. Kluci, vidíte to? Tady jsou všude kolem nějaký obrazy a jsou na nich český youtubeři. Tohle je fakt zvláštní. Jo, souhlasím a vypadá to, že jsou tady snad úplně všichni. Jo, a dokonce se tady nacházíme i my. Ale nejvíc děsivá věc je to, že všichni vypadáme jako klauni. No to jo, vypadáme zvláštně. Tohle si ty, Víťo, já, Anetka, Domča, co? No. Ale vypadá to, že tady chybí Humy a ty dole. A já, no, bude to mít určitě nějakou spojitost. Ticho! Slyšeli jste to? Z téhletý místnosti se ozývá nějaký klepání. Jo, furt se ozývá, tak tam pojďme, ale potichu. Jo, opatrně. Kluci, tady jsou samý dveře, to bude klepat někdo za nima. Co? Tyhle dveře nejdou otevřít. A tady dokonce ani není klika. Pozor, kluci, dávajte pozor. Zkusíme se podívat. Jo, jsou už tu jenom dvoje dveře a ty mají nějaký otazníčky. Jo, maj. Zkusím to že se otevřít. nima něco bude. Jo, otevři. Vy se to zavřelo. Už jsme byli ve studiu, cože? To je fakt zvláštní, aby jsme se nacházeli ve studiu. Zkuš si je otevřít znovu. Jo, tak já to zkusím. Co, kluci, tohle je fakt divný, teď jsme úplně v jiný místnosti teďko. Jak je to možný, já vůbec nevím, ale pojďme si tam podívat. Jak se ta místnost podělá? Víte, tady jsou všude fyziplišáci na ledě, jo, a jsou úplně zničený, jak kdyby je někdo rozřezal. Tohle vypadá fakt strašidelně. To je náhodou hezký. Ale tahle místnost je stejně úplně slepá, takže bychom se měli jít podívat do těch dveří naproti. Tyhle ty dveře jsou divný. Kluci, podívejte, na tady tom obraze jsem konečně i já. Dobrý fejky. Pane bože, nikdy jsem neviděl youtubera, který ještě kopíruje, dělá fejky, kopíruje skoro furt, hlavně Mr. Beasta, skoro furt Mr. Beasta a anglické youtubery. Musí si udělat své pití, pak to tady skopíruje, pane bože, to jsou všichni kopírajti.
To bylo fakt děsivý. Kluci, tak tohle to je fakt hnus. Tady je nějaká voda. Co? Myslíš, že to je klaunium? No, já fakt nevím, pojďme se tam kouknout. Kluci, tak tohle je fakt strašný. Tahle místnost je úplně celá zatopená nějakou černou tekutinou. Jo, je to fakt hnus a myslím si, že ta černá tekutina bude klaunium, protože je tady úplně všude a klauni ho mají asi tolik, že ho tady po sobě třeba lejou, to je fakt zvláštní. A vedle mě se dokonce nachází tahle lednička, okolo který jsou samý šipky, které na ní ukazují, takže si myslím, že tam taky něco bude. Jo, Víďo, je úplně plná klaunia. No, tak to bychom rozhodně měli aspoň jednu tu paštičku vzít. Jo, to bychom měli, ale kluci říkám si, co je to tady za přístroj. To bude nějaká nádoba a určitě v ní taky bude nějaký klaunium. Ale bylo nejhležtější, aby si vzal tuhle lahvičku. Kluci, co to tady bliká? Jo, co to je? Máš tu lahvičku? Jo, jdeme. Někdo mi volá, kluci. Pojďte se podívat. Hanečka! Oni nedělali mi klaunium! Co se dělá? Nejhorší video na celém světě snad. No pokud chcete další videa, nějaké reakce, třeba na Fyzio nebouchala, na nějaké reakce, tak dávejte lajky a odběry a končím. Čus tam!